Jo, přesně, s Jabou jsme... Máme... Hej, co to je, vole? To je nějaká píčovina už. Jasně, takový kempeři. Babička, ty jsi jo, ne? Kila, já vím, no, tak jako nemusíš zase závidět, jo, tolik. Ty jsi žrádlo, do piče. Víš jo, Jabo? Vůbec se nekrej. Piče, tak mě osrat. Jabo za... Běž, dělej, Wolfe, běž k tomu. Dej, defuse. Mirec, babka to děláte, ty vole. Nice. Čím na tak se na ní nemohl namířit. Nejde. Cože? Je debil. Tak to tu moc fajčil. Sám se škoda. Jde už jako normální mapy, vole. Ne! Tak ale... Co bude já? Jestli schodí server. To víš, že jo, No, jdem. Suction Pichus. Pojďte snipy. No to já půjdu snipy. Já to koupil. S Wolfem jdu snipu, Wolfe, pojedeme snipy. Jsou kicking class. Pojď, dáme slipy. Dáme slipy. Bože můj, to je program za všechny prachy tuto. To si a já zobrem. Hele Mirec, věř mi, ty nemusíš. To nepotřebuješ, ne. Ty si chuj, Ježiš, bachni. Mirec, kolik OK. je? Ale s Wolfem prostě snipy nebudem hrát, viď? Wolfe. Jo, hlavně, že Wolfí má ty vole. Ještě blbej. Wolfe, chcípneš. OK, beru na Hej, tebe tak... No, jenom hit. Beru na tebe rangerky a Kimbo, bachni. You bitch. No, jste sniper. Ty si chuj. Nejistě. To zmrde. Hej babka, už jsem si za snipu, kurva. No dobře, Ti to nepřijde já se taková- vracím. Já To se nepřijde vracím. taková fréřina. Tak, Do- teďka beru super slip, vole piči. Lol, jak to? To Na nefunguje. poštáře. Ty vole, To Jabba. je na jeden jakože skill. Yeah. Ej, do prdele. Držoboval. Jo. Jo. Zmatený vojáci. Pojďte, už slipy. Pojďte A ty já už slipy. nemám zase snipu. Hrál nějakou piču. Už jsem si to věřil. No ale stejně jak si neptal, ty vole. Pak hodil Killer, throwing, když takový. jsi viděl snipery, ne? Wolfe, ty jsi naser, Wolfe, ty jsi naser. Co ten dělá zase? Má strikera. Wolfe, pojď sem, jdu na quickscope. Pod náčko. To je. Psa. Tuchy hardcore. Kurva do piči. Neháč si stuny, omega. Já to nehážu. Hej, do piči, ty chuj, Jabo, tak ty to po mně mrdneš. Já se to len Ty jsi vrátil. sráč, ty vole. Byl To nahoře asi udělal smrdě. Killeroy, vole. Killer je buďrán. Já to neudělal. To má snipy vykundy. Jo, takže ty, Takže pojebala. ty do prdele, ten... Hej, tady ten se připojí, tak domů dá Hej, první. já Mi to první hodí master. do ruky. Já Kdo mu když, dá co? já když První vidím IP nepohyblivý cíl, tak po něm hážu Já ji troubu. nepočujem. Ne, Nikdo to si neslyšel, docela to je v má. pohodě. Jako taky mám C4, jo, ale nepoužívám. Na throwing. No vidíš to, tak ho teďka používám. Ty vole, jsi tam měl. Ne na tebe, já tě chci najít. Co děláš ty krávo? Shit, to Počkej, byl ty vole. špatný hráč, sorry. Ty si chuj, Killeroy. A to byl to, já jsem si, že to je Killeroy, sorry, on tam vždycky chodí Killeroy. Tak proč chodíš na spoty, kde chodí Killeroy, ty vole? Snad jsem byl nahoře, ne? No, teď tam chodíš vždycky Killeroy. Když nekempí tam buzerán. Je to hnojo. Hanoj. Ej, To je mě jedno. jsi nedal, vole, lamo. Jo, vlastně To je tebe jsem skill. si nedal, ano jo, sorry. Killeroy je skill. Killer je hovno. Buzerán. Nehaž si ty fleše, kurva. Painkiller, Gekon, ale do prdele, Hovno. tak Gekon tam jako Co běhá děláš? s Painkiller. To Já je jenom, blbost. ty vole, tak běž do píči, Jabo, Já ale je tak fakt mě žádnou zastanu, Killera. nebo kdo mě zastanoval? Já jsem to nebol.
No, to byl Wolf, ale to je jedno, protože tam Gekko měl painkillera, tím mě nasral jako dobře, ale ještě Killery, tam šel za ním, ty Tak vole, já jsem a tě zvolil se za bez ním. painkillera, vole, že? Tak, a doufám, že už nebudete flashovat, vole. Cože pošoval? No, že se směl Killerovi, takže nic, vole. Že, vole. Nerozumím moc, ano. Říkám, že Já mu Já rozumím, vydržu. Killery bude flashovat. Už zase flashoval, dement. Já, ne. Mám Ale furt ano. dva. Furt mám 2 flashe. To je viliškund. Mirec, si chuj! To musel být hard. Ty vole, už zase Killery se Ale tam ty prostě už vysere, ty teď tě vole. nějaký hovno podhardilo. A jak Kdo to se udělal tam práci ale to s píče komandou? tyhle hlav. Kam Dělej říkáš? kývnej. Wolfe, pod tebou. Nálavo. Já se toho čudina bojím. Au. Zase hard. Jo. Tak jsem si nastavil větší nastavení, abych měl lagy schválně. Ještě Shadowy si vachně nastavím. Jo, to ti úplně Abys viděl, zalaguje. co znamená lakovat. Bacha za tebou! Hej, těch sviní je tady. Lol, a ty jsi mě dobře zetěl, hochu. Já Ej, nevím. ale To byl silent. silent? Nebylo to silent. Bol. Čumte na ty lagy. Ej, ale počkej. Zapnul jsem si Shadowy, úplně všechno, No co dobrý, šlo že v já to mám nastavení. úplně normálně, takže mi si to To bylo neloguje. dobrý. Shadow do píče. A proč jenom hituju, proč? Už je to normální, ale What the bude fuck? říkat, že mám zase... Zase jenom hit. Zase Cože to- jsem dal nějaký kokotině hit a pak mě sundá žaba. Kilroy, Pak mě... toto si nemal. Tak Toto to si sorry. nemal. Toto jsme se nedohodli. Tak se můžeme rozloučit, Který co tam má. kokotině jsem dal ten hit? Mně ne. Někdo To jak by ne, nechce, aby. Nějaká směr, která byla spawnu. Kilroy to. fail. Au. Oh. Už máš normální hlas, nebo pořád gejský? Jo, už mám normální hlas. No, Wolfe, máš? Já jsem zjistil, že mutuju. Jo, já jsem zjistil, že mu to, ty vole. Bože můj. Ale Gekko ne to ne. Vy tam zablokuje ty vole Joba, můj vlastní mě tam Ale zablokuje. Joba běží a zaběhne střílí. Piči. Hej, jako, Hej, Jabo, ty kdyby si Hej, logo a Jabo. nedáš ani pičou. hej Joba sprintuje, přitom dělá quickscope z mýho pohledu. No, Ale jo, Wolfek tam To jo, jde ty já vole. prostě najednou quickscope. to jde no. Jo. Jabba to je skill. Páni, teďka to až do konce hry zkouš, já tě budu zabíjet. Jo. Jestli se ti to povede. Ty hej, zase mě ale nějaká kokotia nastanuje No a mě prostě a házíte myslíš, taky že do jsi Ty vole, Skvělý. Ray Creeper tam flashuje. vím, co říkáte, ale taky flashujete, jo, takže jako... Zmrt. Já neflashuju, vole. To Jabo, ty jsi mě nafšoval, viď? Ne, Kundu. já nemám, já nepoužívám flash, já mám stun. No je to Wolf, tyjo. Debil. Ne, Kdyby si nemal shadows, ale to je pravda, ale stejně. To píče. Ty kokote! Vysereš oko, ty vole! Ale mě osobně se tam ty shadows vůbec nelíbí teda. jako Spekular spekular. map je pěkná, Depth of Field taky, ale shadows to se mi tam nelíbí prostě. To normálně ne. jsem hrál normálně s filmy, grafikami a vůbec jsem to nevěděl, jo. Bože, ale taky zase nějaký retard prostě, ano. Ty vole, co to robíš? Byl to... To Ano, Gekko. zastanoval Gekko. Killeroy. Jabo, chápeš to, že ty ležíš, zvedáš se a v tu chvíli nikdo normálně střílet nemůže. Přesně. A Killeroy tak Ty jsi nechce chuj, říkat do Gekko. prdele lamy. Ty vole. Bodej by si neužíval To taky tento neházíte kolko. na mě. Jo, asi ty vole, to hází No, jenom tak Wolf to a ten víš, nechodí ne? vaší cestou. To hází kam házíš Wolf, ty. furt na mě. Já už Bacha, to Gekko nehážu, je vole. neviditelný. Já, No já to to si teď hodím. Wolf to vole. hází.
A piču, vole. Skrčuje na čuráka, vole. No, Já jsem teraz někdo stán hodil. nějaký nasprejovaný borec, Ty já jsem neřekl, ty ano. vole. Já berem baret. To je sprayer, ty vole. Asist. Jenom hit! Počkej, já něco vytáhnu, ty máš štěstí. Teď ty máš žít, tak jdu. Do prdele. Tanečná skupina, ty vole. Tatara. Uhni. Na to bych se hádal, ale co mě nahotovalo nebyla snipa. Tak jako já jsem ho ty vole zabil, Pěkný, ale nice. Jabba tam po mně Pěkný, jde, Jabba je lama. mrtvá. Lamo, Jabbo, lamo. Oh, Kilroy, ty jsi skill. Hej, Kilroy, máme rovnaké skóre, borec. Ale on má o 5 Ale on asistů má navíc. 5 asistů, protože Aha. stanuje jak čurák. Lonuskop. Cože? Ježiš ty si lamo, ježiš. Co řekl homoskop, jo. No, taky to bylo moc. Byl to